Zavoláš mi? Zavolám. 100%? 100%. Dobře. Já už musím. Odchází ještě jednou. Já už musím. Tak ahoj. Co tady děláš? Co tady ty děláš? Co tady děláš? Ty se mi tady kurvíš. Já jsem tě sem sledovala, já to vím. Já jsem četla tvoje zprávy. Já všechno vím. Jak mi to můžeš udělat po tolika letech, když se spolu vychovali dítě? Já ti vařím. Já dám pro tebe úplně všechno. Co víš mám udělat, aby ses mi tady přestal kurvit? Co mám říct Karolínce? Že její otec je děvka? Jak to mám prostě vysvětlit všechno? Mně je úplně jedno, kdo to slyší. Prostě musíme to vyřešit, anebo se rozejít. Ne, tak my pojďme se podívat, když teda se nekurvíš. Prosím tě, pojď. Prosím tě. Jsi moje vyvolená. Měli jsme se brát. Když mě opustíš, dceru tě nedám. To se ještě uvidí.